Ahoj stavebníci! Majitelé domu, ve kterém právě teď stojíme, se rozhodli pro zastínění okna pomocí látkové rolety den a noc. No a já vám v tomto videu ukážu, jak jsme provedli zaměření, objednávku a montáž právě této rolety. Tak pojďme na to! Roletu je možné montovat nad otvor, to je náš případ, do stropního ostění nebo přímo na rám okna. Protože budeme montovat roletu nad otvor, změříme si výšku a šířku otvoru. Postup měření je velmi podrobně znázorněn ve videu na webu labona.cz, na kterém jsme objednávku rolet prováděli. V prvním kroku vybereme typ rolety a následně zadáme její šířku a výšku. Při upevňování rolety nad otvor volíme šířku o 20 cm větší, než je naměřená šířka otvoru. Do pole výška zadáme celkovou požadovanou výšku rolety, včetně její konstrukce. Zpravidla to bývá o 7 cm více, než je naměřená výška otvoru. Záleží ovšem, jak vysoko nad otvor budeme roletu kotvit. V dalším kroku zvolíme průměr hřídele. Obecně platí, že čím větší okno máme, tím větší bychom měli zvolit hřídel. Pro naše okno široké 2 metry jsme zvolili hřídel o průměru 50 mm. Poté již stačí na záložce den-noc vybrat barvu látky, dále zvolit umístění ovládacího řetízku a vybrat způsob montáže. Způsob montáže je v našem případě na stěnu. Držáky pro kotvení jsou součástí balení. Vruty a hmoždinky najdete ve své garáži, případně je dokoupíte samostatně. Jakmile máme roletu rozbalenou, stačí namontovat na zeď tyto držáky a do nich už roletu poté pouze jenom nacvakneme. Počet držáků obdržíte podle délky rolety. Roletu do držáků ve spodní části zahákneme a horní část přitlačíme směrem ke stěně. Tím dojde k zacvaknutí rolety do držáků a je hotovo. Zacvaknutím naše práce končí a majitelé si teď můžou nastavit den nebo noc dle potřeby. Pokud se vám látkové rolety líbí a chcete si je namontovat své pomocí, tak se mrkněte na web labona.cz. Mějte se pěkně a ať se vám daří. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál svépomocí.cz. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo napište komentář. A pokud si nechcete nechat ujít žádné z dalších videí, klikněte tady vlevo na tlačítko odběr. Mějte se pěkně a ať se vám daří.